S prasetem je na dobro konec, ale stále zbývá jeden protivník a tím je ten nejsilnější a zároveň nejzákeřnější. Vlk totiž nechce podcenit situaci a vsází i na neetické praktiky, kdy se propůjčí taktice házení kravích mršin na hrad, aby naše obyvatelstvo onemocnilo. K naší likvidaci také povolá nejlepší jednotky s rytíři a rytíři na koni. Na dálku poslouží jistě také trebušety házející jak kameny, tak i mrtvé krávy. Léčitel v našich službách bude mít hodně práce, aby udržel nákazu na úzdě. Ruku k dílu ale musí přiložit každý z nás. With the wolf away assembling his forces, some of his recently won counties have begun to revolt. Damn you and your king to hell. You have killed the others, but it is now that you will learn to fight. The war is going well, but be cautious, as the wolf is an entirely different animal to any of those who have crossed your path so far. I am sending my finest apothecary to your aid. I have a feeling he may be of some use. Pen the wolf in by reinforcing the defensive fort we have started on the edge of his territory. Then let his men come to you. They are likely to try and infect your people with disease. So, ensure you have contingencies in place for their arrival. Use swordsmen and mangonels to your best advantage. No, nečekal jsem, že v takové hře se nějak dočkám chemických zbraní, jo. Prý je více než pravděpodobné, že se pokusí nakazit tvé lidi nějakou nemocí. Tak to je dobré, to nám tam bude asi posílat nějaké záškodníky s leprou, nebo nevím. No, každopádně vidíme, že už budeme mít rytíře a praky, tak to je hodně dobrý a zajímavý. Tak uvidíme, co nás čeká ještě dál. Připrav se na tuhou obranu, vycvič tolik lučišníků a kušiníků, kolik jen budeš moci a pošli je do věží. Tak to dělám vždycky. Povolej dostatek techniků s vroucím olejem a pošli je na cimbuři. No, to mě moc neláká, ale asi to udělám. Léčitelé ti pomohou zvládnout onemocnění. Super. Do věží umístí praky, které ti pomohou ničit nepřítele. Jo, to rád. A rytíři jsou velmi dobře obrnění, ale proti vroucímu oleji neobstojí, no, tak tomu rozumím, že když jim to naleješ pěkně pod ten kov, tak to musí být hodně příjemné. Dobře, takže pojďme na hru. Tak, jak to vypadá? Máme tu nějaké hezké územíčko na okraji útesu. Tak, takže, jasně, takže z jihozápadu teda budou chodit parchanti tady tímto směrem a kudy se sem dostanou. Jo, tady to máme jasně tímto způsobem řešeno. Dobře, dobře, takže to by docela šlo. Kolik máme tady toho? Jasně, takže tím pádem bych tu určitě využil hned tu možnost, že si to tady tu blbost zruším, protože tady se mně to nelíbí, jak to máme, a že bych tu krásně si to udělal podle sebe. To znamená, tyjo, tato je jako mega velká a možná by se tu i vešla. Ukaž. Zkusme. Tady ne, ale tady jo. Fúha, že bychom ju tam hodili. Jestli to má smysl, to víš, že to má smysl. Všechno má smysl, pokud je to k tomu, aby jsme někoho, nějakého hajzla zabili, takže to určitě se hodí. Tak, dejme třeba takhle. Tak, dáme si tu zároveň. Vyjde to. Dáme si to takhle hezky. Tak pěkně do čtverečku, takový zárožák. Dobré, takže to máme. To je jedna věc, co jsme chtěli, pak určitě jsme chtěli... Tady jak to vypadá, jo, může být, tak to, jasně. Tak, tady to uděláme tímhle způsobem, tady tímhle. Tak a dáme si tu samozřejmě naše oblíbené cimbuří. Tak to, výborně. Tady to byt už nemusí. Ti psi jsou tu asi na hovno, ale OK, tam teda jsou. Tak dobré, takže to máme jednu věc. Doufám, že se tam půjde dát. Jo, dobré, jde to. Jsem se bál, aby to šlo. Tak vy kluci, pojďte sem teda. Tady máme nějaké s tím olejem. No, musíme pomaličku začít teda budovat. Jak to vypadá s jídlem. Takže tady máme dvě políčka a krávy, to je dobré. Ale určitě, já jsem si jistý, počkej, jak to máme se dřevem hlavně taky.
Jo, máme ho dost a tady, tyjo, máme to tady dobře promakaný, ne, že ne? Tady si dáme ještě jednu část. Tak, vy jste tu na nic, pojďte sem. Vždycky nahoru. Tak, tady vždycky se mě fascinují ty projekce, jo, že to tady zprojektují tak křivě, nebo já nevím, co to má jako znamenat. To mě vždycky může nasrat. Tak, když už... You and all your vermin. Ty jsi rychlý jak hajzl, ty šmejde. Tak, takže máme se asi na co těšit, vypadá, že nás moc nemá rád. No a jo, máme tady jenom trapných 5 lučišníků, tak to asi jako nebude úplně nějaký extra zázrak. Tak, jděte nahoru, kluci, teda. No a měli bysme tu hodit nějakého... Ten prak by nemusel být špatný, tyjo. Kdybychom si tu tak jako hodili a... How can we help? Manning, tak, siege equipment. Manning, taky, siege equipment. Babo, je to asi stačí, předpokládám. No a teď bychom hlavně potřebovali teda už dělat kuše a podobné věcičky, které nám neskutečně vždycky pomohly, protože tady vypadá, že nemáme vůbec nic. Ale tady se hrozně špatně staví, ty vole, si děláte prdel. Tak asi to bude muset být tady. Raz, dva... A tady dokonce hodíme i vypadní děcko. Hodíme tu teda ještě jedno. Bude to ještě dneska? Tak. Tady tebe. Ježiš, ten to zdržuje. Tak, dobrý. Jo, to by bylo. Tak, mlýn asi nemáme, bych řekl, ne. Tady vypadá, že není nikde. Tak si ho tu hodíme klidně tady někam dolů. Doufám, že tam je. To už máme taky pěkné tady. Vymakané. Jo, kolik máme jídla, ty jo. Tady. Jídla radši dáme míň trošku. Ať si ho ušetříme. Tak. Ty bys měl jít asi sem. Až budeš... Jo, jo, přesně. Ten jak je rád, že bude lít někomu horký olej za hlavu. Super radoval. Tak. A teda... Chtělo by to ještě nějaké ty... To asi... Přemýšlím, kam to dám, ty, aby se to sem nějak vešlo, tady se to nevejde ani, ty brdě. Asi takto. Dvě pekárny aspoň, a zbytek pekáren bude muset být bohužel někde jinde. Nedá se svítit. Tak, zbytek pekáren asi dáme někam... Jakože sem asi, no. Nějak sem. Tak, jo, to by bylo. Teď je tady ten léčitel. Jako nevím přesně, neznám tu funkci, co to bude dělat, ale musím ho sem asi někam hodit. Jo, co vy tady jako? Instructions. Pojďte nahoru, ne? Forward. Nemyslíte si, že tu budete ležet? Leaving now. Tak, paráda. Tak co ten léčitel, sakra, tady je to také nerovné, to je pěkně v prdeli. To tam ani nedostanu, tyjo, tak jo, no, tak to budu muset dát asi jinam, třeba sem. Tak, uvidíme. Nedá se svítit. Tak, tady dokonce i nějaký sad můžeme udělat, to je dobře. Ten tady taky uděláme hezky. Tak, tady o toto přijdem, to je úplně 100%, to mě nepřekvapuje. Tak, tohle teda všechno je ready. Možná ještě tady bychom mohli dokonce balistu dát. Perfektní, ale ještě potřebujeme díky tomu teda dva tady inženýry. Tak už se udělali. Takže pojďte. Manning, tak nahoru, hezky. Tak a možná vemu ještě dva. Aha, nemůžu, sorry, sorry, jasně. Tak už to zrychlíme, to nemáme tak pomaličký. A už je to tady, wolf. Oh, sakra, to nebude úplně easy, dobře. To nebude lehký. Máme co dělat, jo, počkej, já jsem ještě tady sakra nenastavil, že chci dělat kuše. To by dopadlo, mě tady dělali luky, ty, já to nestojím. Tak a ty dva potřebuju ještě, rychle. A pojďte si tady pro olej. Tak, tady už se střílí, jak vidíme. Hezky. Jo, tak ty katapult, jo, to si děláš pěda. Taká trebuše, nebo jak se tomu říká, ty.
Tak, máte to. Tak, máte taky. Co je, vzal si to? Nevzal. Dělej, vem si ten olej, ty debile. Tak, co má? Aha, to už znamená, že ho asi má. Takže fajn. Tak, vůbec se mně nelíbí, jak mě tu odstřelují. Doufám, že jim to brzo zničíme. Kolik to má života, no ještě, ježiš, tady už dokonce aj taková jízda, jo. Ty asi musím jízdu, krása. Ty už mě sem hážou krávy. Tak to nejsme rádi, to mě tu začnou asi trávit lidi, to je právě ta nemoc, aha, už je mě to jasné. Tak to je nemilé. Tak, ten prak je docela účinný. Mohl bych mu zkusit říct, počkej, tady je někdo. Mohl bys to, ne, nemohl, že? Ty tam nedostřelíš, jo? Tyjo, tak na co tu jsi? Na hovno, to vím na co, na hovno. Tak, počkej, chlapi, vy jste tady hodně dobří. Ale potřeba bych, abyste mě tu pálili tady na tohoto hajzla, jo? Please. Tak, rychle to budeme opravovat, naštěstí kamenů tady máme spoustu. Tak. A ti to chuji ještě neútočí, jo? Si dávej na čas, dobře. Hej, už má jenom půlku, to je perfektní. Jasně, s tím počítáme, že popularita úplně zrovna neroste. Tak. Já možná bych mohl koupit... Kolik mám peněz? 400, dobře. Takže bych mohl koupit takto 5 kušiníků. Aha, oni jsou jasně mrtví tady z toho... smradu, co tam byl, chápu. A už jdou do čišníci, dobře. Tak, ti si tady, ti s prakem si už můžou střílet, kam se jim zachce, teoreticky. Hezky, a už to pálí, dobře, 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 to je vončo, krásně, čistá práce. Nádhera. Tak, pojď nahoru. Tak, ten prak. Tak, prosím vás, pánové, tady jo. Tak, díky, budete hodní. Tak, vás potřebuji tady. Rychle, zkuste tam doběhnout. A vy už pálte tady po těch rytířích. Dobré, to je dobré, že ty koně tady likvidují, to mě dělá hroznou radost. A ten balista je taky mega účinný, tyjo. Viděli jste to, že? Jo, super, dobrá práce. Tak, jsme na tom s jídlem dobrý. Tak, pojďte nahoru. Tak, ti už si sem dojdou, vy tu jenom hlídejte, kdyby náhodou. Jsme tu měli problém. Tak, ty, jak to, že ty pako nemáš ten olej? Už si ho běž vzít, ty debile. Už dávno máš mít. Tak, teď to bude trochu masakr. Uvidíme, jak to půjde. Tak, samozřejmě tu začnou teď ničit ty políčka, lidičky, nevím co. Tyjo, teď se jenom modlím, aby mě ten prak neničil právě aj ty věže teda. To mě tak jako napadá, ale uvidíme. Jak to vypadá? Tady docela umírají, což je pozitivní. Dobré, tě to bude trvat dlouho. Tak, pojď nahoru taky. Máš ten olej. Ještě ne, už si ho bere. Tak, hezky, hezky, ano, vem si ho. Možná bys to mohl na ně nalet. Aha, ty už nemáš, tak jo, tak si zase běž. Dobré, dobré, vypadá, že to dáváme. Super, dali jsme to. Krásná práce. Tak fajn, takže toto máme. Opravíme jenom... Proč tam furt střílí? Jo, on střílí po nich, sorry. To ještě zdrhají, dobré, dobré. Tak jo, takže vypadá, že tohle jsme zvládli docela v pohodě. Tvůj čas na zemi se naplnil, čas pomodlit se, no, prosím tě. Hlavně se modlí ty, ty pako. Tak, Holmes. Pojďme nahoru. Tady vy jste tu fakt jako na hovno, chlapi, vy mě trochu znervozňujete. Tou svou
úplně bezvýznamnou roličkou. Hele, tohle mě na hovno, mně to připadne, že tady ty s tím olejem jsou úplně k ničemu. Takže to jako úplně jako asi nechcem. A možná, že tu dokonce i zruším tady tu jednu pekárnu, protože bych si sem nejradši dal věžku. Tak, hezky. A tím pádem... Takhle, jasně. Tak a rychle dalšího asi balistu určitě. Tak skvělé. Takže ty kámo. Tak jeden. Druhý, aspoň tu budete mít nějaký dobrý účel. Že to budete aspoň k něčemu. Tak, ty pojď asi, ne, ty pojď sem. Tak, zase je jich tu víc trošku, dobře. Tak, jídlo dáme na normál. Tak, a kolik máme peněz? Málo. My bychom měli právě nějak to kompenzovat a vydělávat a dělat jídlo, tyjo, takže... Samozřejmě. Oni tu nemají a mele se vůbec to, ta mouka, tyjo, nebo... Proč se nemele, kurva? To si děláš prdel, to tam jako... jste mě nemohli říct, že to nefunguje. Tak sem, šup, doufám, že tady už to funguje, bude, potřebuji makat. Tak dobré, tady už se střílí, to je dobře, jen jim dejte čočku pěkně. To je vončo. Tak, paráda, tady to pál. Zrovna hezký. Tak, dokonce tu máme i nějakou... Ale to asi nebudeme ani moc potřebovat. Super. Tak další kušník. Moc pěkný. Tak už letají tu zase krávy. To je jako hustý, tyjo. Nakažené krávy tady létají. Dobré, ti to borci tu střílí, ti to plně pochopili, co mají dělat. To je pozitivní. Tyjo, pojď, neumřeš. Tak, ty pojď. A nebo možná takhle tady. Tak, jak to jídlo, tyjo, to jídla se trochu bojím, no ale bylo to kvůli tomu, že to nebyla mouka, že jo, teď už mouka bude, takže to zase bude o něco lepší. Tak, já bych tu možná mohl aj prodat nějaký věci, které úplně nepotřebuju tolik hned. Tak, třeba tohle. Tohle nebudu potřebovat, ale potřebuju určitě ještě 7, 10. Tak, aspoň takhle. Tak dělejte, začněte se tvořit. Tak domeček možná tu uděláme, nemáme vůd, jo. Počkej, tady tohle mě asi na hovno, jestli tam jenom sedí a hovno dělá. Tak, dobré, tady dáme domeček, tak super, pojďme. Už utočí lučišníci tady, dobře. Tak, pokoste to, co to jde. Tak, rychle nahoru. Ať se práší za kočárem. Tak, dobré. Tak, a jdeme po nich. Dobré, dobré, kosíme to krásně. To na dobré cestě. Tak další tři sem. Tak ať jste hezky rozložení. No perfektně to trčím. Teď jsme to jednou ranou, tyho se střelili úplně totálně. Výborně. Skvělý. Tak hlavně mě neníčte ty věže, nebo případně lidi tady, to by bylo nemilé. Samozřejmě, ale jinak děláte to dobře, jak se lidově říká, tak sejměte hlavně teď ty rytíře. A dobré, tam to řeší ti balisti perfektně, za což jsme rádi. Tak, jasně. Tak, ještě kuše nakoupíme. Mám prachy, dobře. Tak, pojď.
vidíte, a je po rytířích, tyjo, mají hovno. Toto je třeba úplně lehčí mise oproti tomu, co jsme zažívali. Jestli si vzpomínáte minulou misi, když jsme oblíhali to prasečí území, to bylo úplné peklo. Toto je úplně lehoučky, tyjo, podle toho. Ne, že bych to nějak machroval, jo, ale minule jsem se potil až na prdeli a to bylo fakt náročné, toto je úplně pohodička. Tak, otevři se. A jedem. Šnel. Tak, jedem. Jsme na tom s jídlem, no žádná sláva právě. Už užaleme lou, takže dobré, takže teď už to je čistě o tom, aby si ty pekařky pro to chodili. Pokud možno. A message from the wolf. You fight better than your father. I'll give you that. No, to jo, ty parchante. Jste mě zabili, vy hajzli. Ale to se vám spočítá, nebojte. A za to mohl had, ten už to má za sebou, to už jsme zabili, prase jsme zabili, krysa utekl. No a už teď jenom čekáme, jak si podáme hezky vlka. Tak. A message from your scribe. We have news that the king has walked in unopposed. Tyjo, ten Sir Longarm, to je hrozný kouzelník jako. Nakonec z něho bude diplomat jak svině. Neskutečný týpek. Toto. Dáme 10 asi. Tady si dáme ještě navíc. Ta popularita padá, ale jenom to tak vypadá. Počkej, já přemýšlím, asi vás dám sem, sice tady vás bude milion, ale fakt to stojí za to. Tak, perfektní. Co to jídlo, prosím vás, jak to vypadá? Blbě, že? 38, máme tu hrozně lidíček, musíme nějaké zrušit. Třeba tady to, co jsem postavil, to je zruším, to ničemu vadit nebude, protože je vás tu hrozně moc. Tak. No a máme to krásně rozjetý, teď už jenom. Kéž by se nám podařilo teda to hezky pořešit. Ale myslím si, že jsme blízko vítězství. Tak, tady si to ještě dáme. Dobré, to je v pohodě, tak to nám to bohatě stačí. Tady vám to dám taky klidně, tady to můžete mě taky, ale nemá to nějaký velký význam. O, 51, pozor. Tak, jak to vypadá? 6, jak to? Nemáme jídlo. Jo, takhle. Tak, dáme trošku. Dobré. Tak, jak to vyzerá? Minus 2, takhle. People are unsure of you, sire. Our food stocks are dwindling. Jenom to navýšit. Pojďme rychle navýšme to. Dobré. Our food stocks are dwindling, my liege. My nemáme prachy, sakra, to je fakt jako těžká bída, jo. Ty jo, potřebuju toto, bych mohl prodat, protože toho máme zbytečně moc. A tím pádem máme prachy. A když tak potom koupíme právě nějaké další. Nejen muže, ale taky hlavně. Taky hlavně jídlo, že jo, protože s tím jídlem jsme fakt na štíru. Jak to vypadá s dřevem, máme? Nemáme. Že bych koupil, máme 5 pekáren, no, no to asi evidentně moc nestačí. Teď ti dřevorubci, nevím, jestli něco dělají. A vypadá, že jako jo, ale. Tak možná koupíme trošku ještě jídla, třeba takhle. 10. Nějaké ty jabka, tak paráda. Ten léčitel funguje, jo? Jo, vypadá, že jo. Takže dobré, toto je dobré. Tak, máme 15, nejde tu někde hodit pekárna, tyjo. Docela by se mě to hodilo, ale evidentně ne. Tady. Ha, tak jsme to vychytali, jedna pekárnička. Pojďme na to. Dobré. Tak. Prachy nula. Prachy vůbec nemáme, ale dáme takto.
The people hold tak, you in great esteem, my lord. Trošku padat, ale nevadí. A ještě jsme si mohli koupit nějaký vylepšení, že? My tu nemáme vůbec ty podpůrné věci, ty kříže a květinky a blbosti a já nevím co všechno. To by se nám docela jako hodilo, si myslím. Tyjo, to jídlo, no, kolik ještě zbývá? No, ještě málo, tyjo. Potřebujeme, aby to šlo trošku rychleji, aby jsme měli jistotu, že to přežijeme a zvládneme. Tak, máme už nějaký peníze? Ani ne. Jako vojáky asi máme dobrý, jo, já doufám, že to bude stačit, spíš nechci se dostat do nějakého problému s tím, že budou lidi nespokojení, začnou mě to umírat a nebudu moct doplňovat svoje stavy po nějaké případné bitvě. Tak, hlavně potřebuji, aby už to dřevo mě třeba nosili ti žaludi, protože se jim jaksi nechce. Jo, dřeva je málo a zase nechce se mě úplně kupovat. Ale asi budu muset. A zase můžu prodat kámen, že? Ten teď už nepotřebuju. Víceméně. Tak, 10 koupím. A udělám pekárnu ještě nějakou, jestli se tu vleze. Jo, tady jedna se vleze. Doufám, že se tam bude moct vylézt. Nemá přístup. To je teda úžasné. Jsem myslel, že má vchod třeba z druhé strany ještě, ale evidentně nemá. A tady má. Jo, vypadá, že jo. To je hustý teda. Tak, počkat. Děláme jí to tak šikovněji. Tak, ať tam může v klidu chodit. A pojď, makej, makej. Dělej jídlo, babo. Potřebujeme nutně. Tak krásně, hned dva ještě kušiníci. Přemýšlí kam je dát. Tady je vás kolik? 6, tak jo, tak tam ještě pošleme. Vy tu hlídejte. Tak super. Jako máme to nachystané dobře. Snad se to potvrdí. Our food stocks are dwindling, my liege. We are losing a little money, my liege. People are unsure of you, sir. Our food stocks are dwindling, my liege. A message from the wolf. Tak, I will tear down your castle, stone by stone, if I have to, but I will have your head. Tak vidíme, že vyhrožovat umí dobře, tomu jako jde. O tom žádná. Je to takový jako negativní motivátor. Tak a my možná si koupíme teda ty rychle v rychlosti nějaký za ty prachy blbosti. Tady ty hrobečky, ty jo, nebo křížečky. Gold needed. Já už nemám gold, aha. Ty vole, kolik to sakra potřebuje, to je normálně. People are leaving the castle. Emptying. Tak. Snad to bude stačit. Sentiment is warm towards you, my liege. Trůlové. Máme 10 dřeva. Se mohou udělat ještě pekárnu. Aha, už mě zebrali sakra jedno poleno. Jsou rychlí jak sračka. The wolf's troops are attacking. Tak už je to tady zase. Tyjo, vás je čím dál víc, hoši, nepřehánějte to. Tak, máme co dělat, zábavu postaráno. A to nemáme prachy ani, sakra. Potřebuju prachy a potřebuju něco prodat. Tak určitě tohle. Tak, koupíme si jednoho. Skvěle, pojď nahoru. Tak, tady to máme celkem, ale já jsem něco chtěl, už nevím, co to mělo být. Jo, už vím, v rychlosti tohle. A ještě nějaký ten křížek tady. Protože by to mohlo navýšit náladu dobře. No vidíte, a je to fakt, máme plus 2, tak se mi to líbí. A rychle bereme prachy zrovna za to jako odměnu. Tak, pojďme. A už to kosme. Ať to tady, tyjo, to je armáda jak prase, no tyjo. Tak tomuto se říká konečně armáda, to je poslední, je to poslední, tak toto je poslední, poslední armáda, hezky tyjo, jak jsme tu zabili, ty praky jsou neskutečné, jak to ničí ty lidi, samozřejmě ty katapulty jsou taky neskutečné, bohužel, ale zatím jako to dáváme, tak pojďme na ně, likvidujte to,
Ty vole. Toto je konečně pořádná bitva s dobrýma jednotkama. Žádné sračky, ale pořádné rytířské jednotky. Já nemám kamen. Jak to do hajzlu? Ty vole. Asi mě možná pomožte, nemám prachy. Teda prachy, nemám kamen. Ne, sakra, to je špatný. To je velký špatný. Tak, pojďme, potřebuji krak. A sejměte ty... Hlavně tady ty trebuše. Nebo tady, jak mě to prorazí, tak to bude špatný. Tady mám už jenom polovinu života, tyjo, to je úplně v hajzlu. A vy tady střílíte, nebo co děláte? Aha, vy tam nedostřelíte, vy jste úplně useless, tyjo. Nevadí. Třeba ještě pomůžete. Hlavně bych potřeboval, kdyby mě tu jako... Už jste poslali ten kamen, vy idioti. 62, hele, potřebuji ještě víc kamene, please. Jump to it! No, potřebuji ještě. Tak, rychle, ušlete tam. Tyjo, tady tomu dávají ještě, že tu mám 3, tyjo. Jinak bych byl úplně prdeli. Tak, jak to vypadá? Máme už prachy. Máme trošku, rychle koupit. Tak, toto tady totiž budeme potřebovat možná. Tak, aspoň takto. Trochu to vyzdobíme tady. Kolik tu mám lidí? 4, oni už nich tak pokosili, tyjo. Teda nepříjemné samozřejmě. Dobré. Ale vypadá, že jako hodně tu pomřeli, což je to pozitivní. Oh shit, a je to v prdeli. Tak rychle, stáhnout se, rychle. Stáhnout se. Stáhněte se. Rychle. To je vážné, ale je to poslední bitva. Takže to by mohlo být docela dobré. Tak už nám sem jde jízda. Nechte to samozřejmě otevřené. Tak, výkoste, co je potřeba. Tak, už ji můžete asi teoreticky zavřít pomalu. Ti rytíři sem vešli, to je dobře. Jo, dobré. Tak, jdete tady. Tak, dobré. Takže pojďme na to. Pěkně sejměte všechny. Hezky. Jako velká bitva, toto není už žádná sranda. Pěkně. Tak, títo mě to tu budou kosit, s tím se počítá. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Attain! Shot! Forward! Jump to it! Tak, rychle pojď nahoru. Pojď nahoru, ty blbe. Dělej, než to budu muset zavřít. Tak, zavřete bránu. Rychle. Super, máme to. Tak. Blbý je, že jsme je tu úplně neodrazili, to je jako velmi špatné. A na druhou stranu, teď se teda uvidí, jak to bude vypadat. Tak zatím ještě sem a zkuste tu, je tu kosit. Tak a připravte se, snad to uhrajem. Vypadalo to teda snadněji, teď už to tak snadné není. Tak, pojďte, stáhněte se. My je tu ještě pokosíme tady na té zemi. V pohodě. To víme, no, že prorazili. Ale to zvládneme. Pojďme, koste hlavně. Tady ty šmejdy všechny. Tyjo, ten kůň jede až na hradby. Ne, už jsem se lekl. Teda byl docela hardcore kůň. Tak, samozřejmě. Pálte tady na ně. Musí pochcípat ti rytíři primárně, to všechno musí umřít.
koně by se nahoru dostat neměli, takže to by mělo být v pohodě. Your popularity is rising. My lord Salzman, enemy inside the castle. Sejměte tyhle vypitomci. Střílejte po těch rytířích. Hlavně. Jste snad úplní dementi, ty. Dobré, naštěstí, paráda. Tak, už jste tady ty sráče na koních. Skvělý, no vidíte, že to půjde nádherně. Vypadá, že jsme to zvládli. Yes, je to tam. S dvoma rytířama teda. To bylo docela hustý. Trošku jsme to podcenili, jako zničili nám to dobře, ale ta armáda teda už měla velké a přísné parametry. Takže to opravdu můžeme zamachrovat, že jsme to vůbec ustáli. Ale dobré, jak to vypadá? Dobré. Stačili dva šampioni naštěstí. Tak co vám řekne vlk? Bude určitě nasraný, to je jasné. Watch your back. You will feel my bite. Tak vidíme, že nepřestává sebevědomně žvástat, takže... Ale už trošku nám nahnal, jako to se musí nechat. Impressive. But when you next see my flag raised, I will be the one standing beneath it. Tak, a jak se to promění? Takže jedno území, druhé území, skvělé. A co teď? Třetí území je naše, jasně. A jdeme na to předposlední, perfektní. Předposlední bitvou jsme se již cítili jako vítězové, opak byl však pravdou a museli jsme ještě tuze bojovat. V naší taktice se zpětně samozřejmě objevily chybky, protože po proražení spodní brány jsme mohli využít dechtu a pomalé nepřátelské rytíře v něm solidně upálit, jenže v bojové vřavě a časovém presu jsme nestíhali všechny úkony učinit. Naštěstí nám hodně pomohly praky vrhající kameny, balisty a nebo již tradičně kušinící. Sir Longarm zatím přesvědčil dvě državy, aby se přidali na naši stranu a vlkovi tak zůstaly pouze dvě území, které jsou nyní na řadě.